Šroubování. Bez toho to nejde. Pokud šroubujeme rovně ve volném prostoru, tak to zvládne každý, dokonce i já. Ale dostanete se do situace, kdy potřebujete šroubovat v úzkém prostoru. 150 skřínka. Nebo potřebujete povolit šroub, který je úplně v koutě těsně u stěny. Nebo stojíte ve chvíli v situaci, kdy máte před sebou betonovou stěnu a u sebe jenom akušroubovat. A potřebujete do stěny navrtat třeba závěsnou lištu. Co s tím? S tím vám pomůže nová vychytávka firmy Bosch, akušroubovák DSR 14,4 VEC. V základu běžný akušroubovák bez sklíčidla s upínací hlavou na šestihranou stopku. Baterie o výkonu 4 Ah, objemu 14,4 V. Základ, ke kterému můžete přidat výměnné hlavy. Běžné sklíčidlo. Sklíčidlo s možností vrtání, šroubování za roh, to je právě do těch úzkých prostor. Excentrické sklíčidlo pro možnost šroubování těsně u stěny. A tento poklad, což je příklepová hlava, která opravdu z tohoto akušroubováku udělá reálně příklepovou vrtačku. Výměna jednotlivých hlav probíhá velice snadno. Vyberete si hlavu, kterou zrovna potřebujete, nasadíte pomocí zámku na akušroubovák, hlavu zamknete a šroubujete.